Jo, jo. Doslova. Teď už o to víc nevěřím tomu nápisu tady na té bráně zákaz vstupu, jo. Už vidím, jak dělníci takhle řvou. No. Ty, tady je to hustý. Jo, tak tamhle máme... No, tak to nebude. Běží takhle. No. A tady máme taky. To je žena tam. Jo, jo. Jdi do prdele. Uvidíme. Uvidíme. Ale ti frajer něco zkusí a bude se divit. Jako podle vlastně tam je žena. Tady máme. Ale já nevím jak vy, ale tady to vypadá rozpadle, ale tady to by se možná dalo a možná tím pak i můžeme jít druhé straně, ale hlavně poslouchat, aby nám někdo neproklouzl k autáku. To je v takovém případě rychle doběhneme k autu. Tady to jsou, nešlo? No. Tak vypadá vyšlopaně, anebo to ještě víc objedeme. Jo? Dobře. Viď? Ale jestli jo, tak se budou pánové divit. Jo. To jsou, Jirko, to jsou airsoftáci, můžeme jim to nakopat z řad protivníků. Já to chci. A my mysleli ty bohu, že tady nějaký sígři, ty kráso. Tak to je hustý. Kdo vyhraje? Možná, že už o nás vědějí. Ale někoho vidím. Pozor. To je hustý. Tam byl někdo na tom balkóně. Napadá mě, jestli tyhle strany, nebo jestli se tady z té strany dá tam víc. Zkusíme to. Já nevím, to tam chci jít. Já musím
vypadá, ty vado.